Ahoj, zdravím vás u českých Velenic, které se nacházejí na česko-rakouské státní hranici v podhůří Novohradských hor. Následující dny mám v plánu běhat právě v Novohradských horách. Oproti mým obvyklým běhům si sebou nesu i věci na spaní, protože chci spát přímo na trase. Sám jsem zvědavý, jak se mi bude dařit, protože Novohradské hory jsou stále poměrně izolovaná oblast a předpověď počasí není úplně ideální. Naopak to budou vhodné podmínky pro získání cenných zkušeností. První moje kroky vedou 15 km po červené turistické značce přímo kolem česko-rakouské státní hranice téměř až k městu Nové Hrady. Po vyběhnutí z lesa se mi otevírá první výhled na vzdálené vrcholky kopců Kraví hora a Vysoká, nacházející se na severním okraji české části Novohradských hor. Ty dnes ale úplně vynechám, protože zamířím východně do Rakouska, abych navštívil je nádherné skalní vyhlídky. U hraničního přechodu Nové Hrady Pihrabruk probíhám skanzenem ochrany státní hranice a železné opony, kde je k vidění originální drátěný zátaras a strážně věž. Kousíček opodál jsem běhl do lesa a pokračuji už konečně pořádným terénem proti proudu Novohradského potoka. Po pár set metrech kličkování podmáčenou cestou se dostávám ke kamennému rybníku, u kterého nelze přehlédnout v borovém lese se nacházející mohutnou skalní věž Hraniční kámen. Už z názvu vyplývá, že leží přímo na hranici a dle označení se využívá k lezení. Přeběhl jsem do Rakouska a po krásné lesní cestě mířím pomalu nahoru k obci Heinrichs bei Weitra. Ačkoliv bylo celé dopoledne nepříjemně zataženo, po obědě se obloha částečně roztrhala a začalo se na mě usmívat slunce. Hned za obcí jsem vystoupal do lesa, kde se nachází několik menších skalních útvarů. Pro mě nejzajímavější byl Leibstein, ve kterém se nachází velký otvor plný vody. Podle pozůstatků živočicha se o vodu živou asi jednat nebude. S výhledem na obec Heinrichs bei Weitra stoupám stále vzhůru na první větší kopec. Je léto, takže všude v okolních lesích jsou zralé borůvky. Nemám ovšem moc času, proto je dnes sbírám jen výjimečně. Po několika náročných kilometrech neustálého stoupání se dostávám na vrchol kopce Schinderberg. Ze skály v nadmořské výšce 803 metrů mám krásný, ale zároveň poslední výhled zpátky na obec Heinrichs bei Weitra, kolem které jsem asi před hodinou běžel. Přesně o 30 metrů je vyšší nedaleký kopec Hut. V jeho okolí se nalézají různé zajímavé skalní útvary a občas se jí otevře nějaký výhled dolů do údolí. Kousek od turistického přístřešku se zastavují v malé dřevěné budce, kde je možné si vyzkoušet různé typy zvuků. Protože se blížím k první plánované skalní vyhlídce, čeká mě závěrečné stoupání po kamenité lesní cestě. Proběhnu kolem památníku vyhnání 1945, od kterého už je to jen kousek na vrchol kopce Mandelstein. V nadmořské výšce 874 metrů se nachází velký dřevěný kříž, u kterého ale nekončím, protože hned za ním cesta pokračuje po železné lávce na vyhlídkovou plošinu na okraji skály. Vyhlídková plošina se nachází v Rakousku kousek od státní hranice a je orientována na severozápad, takže výhledy směřují pouze do České republiky. Po levé straně jsou vidět kopce Vysoká a Kraví hora,
poté podhůří Novohradský hor kolem města Nové Hrady, které plynule přechází v nekonečné roviny jižních Čech. Abych mohl pokračovat na další kopec, musím se nejprve vrátit po stejné cestě několik set metrů zpátky dolů na úbočí kopce Mandlstein. Další 5-kilometrový úsek bude poměrně rychlý. Musím totiž po silnici proběhnout celou rozlehlou obec Harbach. To je ale ve výsledku dobře, protože už je kolem 18. hodiny, slunce se pomalu přibližuje k horizontu a největší kopec stále leží přede mnou. K večeru jsem odbočil ze silnice a kolem přístřešku Rašelinová koule začínám stoupat na poslední, ale největší kopec Nebelstein. Posledních pár set metrů je opravdu náročných, protože cesta je prudká i plná kamenů a také je znát únava z celodenního běhu. Závěrečný úsek je ale naopak naprostá paráda. Vyběhl jsem z potemnělého lesa ven, začíná opět svítit slunce a já si užívám návrat energie s každým krokem, při kterém se dostávám blíže k vrcholu. Vrchol kopce Nebelstein, český mlžný kámen, leží v nadmořské výšce 1017 metrů a nachází se na něm kromě obrovského dřevěného kříže i velká vyhlídková plošina, umožňující rozhled na všechny strany. Abych mohl pokračovat dál, musím se nejprve opět vrátit pár set metrů zpátky dolů po stejné cestě na úbočí kopce Nebelstein. Závěrečné zbíhání jsem si naplánoval po západní straně kopce, takže si můžu po většinu času užívat nádherný západ slunce. Zároveň se ale obávám, jestli stihnu do tmy doběhnout do 14 km vzdálené pohorské vsi, kde mám v plánu přenocovat u fotbalového hřiště. Doplňování vody v Novohradských horách je velice jednoduché. Vše, co teče, je pitné. Kvůli tomu ani nemusím tahat objemné láhve, protože si je můžu doplnit skoro na každém kroku. Chtěl jsem sice doběhnout až do pohorské vsi, ale protože už je po západu slunce a začíná se stmívat, tak to po 50 kilometrech ukončuji u rybníka Zlatá Ktiž. První noc jsem se jako obvykle téměř vůbec nevyspal, protože jsem si zvykal na velice stísněný prostor bivaku. Ráno jsem musel vstávat ještě o něco dřív a rychle přeběhnout do 7 km vzdálené pohorské vsi, protože tam zavírají obchod už 9 hodin. Teď už mám úspěšně po nákupu i po snídani a pokračuji k nejvyššímu vrcholu Novohradských hor. Počasí je až překvapivě slunečné, což jsem podle předpovědi vůbec nečekal. To je samozřejmě dobře a snad vydrží co nejdéle. Zatím mířím první tisícovce na dnešní trase. Kromě všudy přítomných potoků s pitnou vodou se v Novohradských horách nachází i různé studánky, ze kterých se vždy občerstvují, abych nemusel často doplňovat pití, které nesu.
Na vrcholu kopce Myslivna, který je s nadmořskou výškou 1040 metrů druhým nejvyšším bodem české části Novohradských hor, stojí pouze budova Myslivny. Jihozápadně od vrcholu je kousek za stromy ještě nenápadné vyhlídkové místo na kamenech. Na něj jsem ale bohužel zapomněl. Po seběhnutí severním ubočím se dostávám dolů na Jitronická luka k bývalé osadě Terčí Huť nedaleko Hutského rybníka. O kousek dál jsem odbočil na cyklotrasu a kolem bývalé osady Skelná Huť zbíhám ještě níže k bývalé osadě Stříbrné Hutě. Všechny výše jmenované osady byly založeny ke konci 18. století a sloužily několik následujících desítek let jako sklárny. Po náročném stoupání kolem státní hranice proti proudu potoka Lužnice jsem se dostal ke Kapelníkovu rybníku, který se nachází pouhé 3 km od pramene. Kapelník je s nadmořskou výškou 898 metrů nejvýše položenou vodní nádrží v Novohradských horách vybudovanou pro usnadnění plavby dřeva, takzvanou klauzou. Po příjemném osvěžení v průzračné, ale extrémně ledové vodě pokračují kolem státní hranice ve stoupání k bývalé obci Pohoří na Šumavě. Pohoří na Šumavě od konce 70. let 20. století téměř zaniklá obec spadající pod Pohorskou ves, rozkládající se u trojmezí Čech s Dolními a Horními Rakousy. Kromě několika málo obydlených domů se zde nachází kostel Panny Marie Dobré Vody, postavený na konci 18. století. Po odsunu a vyprázdnění vesnice chátral až do roku 1999, kdy spadla věž kostela a zbortila střechu celé chrámové lodi. Zůstalo stát pouze kněžiště neboli presbytář, což je část kostela vyhrazená kněžím. Opustil jsem Pohoří na Šumavě a přes přírodní památku prameniště Pohorského potoka směřuji stále na jih po zelené turistické značce ke 3 km vzdálenému nejvyššímu vrcholu Novohradských hor. Poslední část trasy vede potemnělým lesem stále vzhůru po kamenité cestě, v jejímž okolí se začínají objevovat stále větší skalní útvary. Hora Kamenec se nachází na jihu jižních Čech přesně 400 metrů od česko-rakouské státní hranice. Její vrchol leží v nadmořské výšce 1072 metrů na jednom ze skalních útvarů, kam se lze dostat jen po zatím schudném žebříku. Protože je Kamenec zalesněný ve všech směrech a samotný vrchol skály zdaleka nepřevyšuje okolní krajinu, nejsou bohužel z nejvyššího bodu české části Novohradských hor vůbec žádné výhledy. Cesta ze skály dolů je stejná, takže opět vede po dřevěném žebříku. Kamence se nevracím zpět, ale pokračuji stále po zelené značce téměř až k turistickému hraničnímu přechodu. Asi 100 metrů od Rakouska se tu nachází zbytky několika stavení, které zanikly právě z důvodu blízké státní hranice. Jedním z objektů byl i bývalý hostinec Kamenec. Dnes už si občerstvení musí přinést každý sám. Následoval dlouhý a nezáživný úsek po lesní cyklotrase kolem státní hranice tvořenou řekou Malše, kde jsem měl nepříjemnou spací krizi. Jakmile jsem ale vyběhl z lesů Novohradských hor ven, hned jsem obživl. Pro jistotu jsem se ještě zastavil doplnit energii v občerstvení Janova Ves. O dalších pár kilometrů dále jsem přiběhl k obci Tichá, kde se u rybníka Hláska nachází 12 metrů vysoká obraná věž ze 14. století, která byla od konce 18. století součástí pivovaru. Od mé poslední návštěvy v roce 2009 prošla výraznou rekonstrukci trvající několik let, kdy se změnila téměř k nepoznání.
K večeru obíhá mezi pastvinami Mikulovský vrch, poté bude následovat obec Bukovsko a někde za ní už cíl dnešní trasy. Je 8:30 večer a já po 62 kilometrech dobíhám do obce Malonty. Zkusím zde najít nějaké místo k přespání, abych si hned ráno mohl nakoupit. Dnešní noc byla mnohem lepší než ta první. Akorát jsem musel jít spát takzvaně na prasáka, protože nalezené přírodní koupaliště bylo mnohem špinavější než já. Dnešní den bude poslední a v mém plánu je do večera se dostat dolů do města Nové Hrady. Hadů se sice nebojím, ale ráno při pohledu na úžovku v koupališti jsem si jen oddychl, že jsem tam večer opravdu nevlezl. Z obce Malonty jsem vystoupal po zelené turistické značce k vyhlídce u Jakla a pokračuji zpátky do Novohradských hor. Obec Malonty totiž leží přímo na okraji a včera jsem tam zamířil jen proto, abych si ráno mohl nakoupit, protože v Novohradských horách moc obchodu není. Po pár kilometrech odbočuji ze značené cesty a stoupám nahoru do pler, která byla později přejmenována na Jelení vrch. S nadmořskou výškou 956 metrů se jedná o pátou nejvyšší samostatnou horu v Novohradských horách. Převýšení oproti okolní krajině je 350 metrů, takže odtud bývaly úžasné výhledy. Za výjimečných atmosférických podmínek mohly být různými průseky lesa vidět vrcholy Sněžky nebo dokonce rakouského Dachsteinu, které jsou od sebe vzdálené 400 km. V dnešní době už tyto výhledy kvůli opět vzrostlým stromům bohužel připomíná jen panoramatický ukazatel vedle turistického přístřešku. Zbíhání z Jeleního vrchu je na pár hodin poslední terénní cestou, protože pro urychlení bude následovat dlouhý úsek po silnici. Nebyly by to Novohradské hory, aby zde nerostly borůvky. Čas od času se u nějakého většího keříku zastavím a natrhám si hrst na chuť i doplnění energie. Po vyběhnutí z lesa se dostávám na silnici, po které budu pokračovat do obce Pohorská Ves, kde jsem si nakupoval včera ráno. Poté zamířím po modré turistické značce, ale stále po silnici do vzdálené obce Benešov na Černou. Po náročném výstupu do malé vesničky Lužnice mám kromě výhledu zpátky do údolí možnost si prohlédnout zajímavě umístěné sluneční hodiny na stěně rodinného domu. Kolem poledne zbíhám přes obec Kuří do Benešova, kde si v obchodě na náměstí nakoupím další jídlo i pití. Po krátkém oddychu a najezení vyrážím do dalšího, opět už terénního úseku. Na cestě značené červenou turistickou značkou musím zdolat celkem 4 vrcholy, které budou postupně vyšší a vyšší. První z nich se jmenuje Zaječí vrch a nachází se v nadmořské výšce 780 metrů. Přímo nahoře stojí velký kámen, ale výhledy zde žádné nejsou. I když mám po třech dnech už trochu unavené nohy, zbíhání po krásných lesních cestičkách si stále užívám, protože vím, že na konci dnešního dne mě čeká odpočinek. Další vrchol se nachází o necelé 2 kilometry dále. Cesta nahoru je lemována několika skalními útvary, ale to je asi tak vše.
Na Cikánském vrchu se totiž nachází pouze kámen se železným štítkem, na kterém je jeho jméno a nadmořská výška čítající 806 metrů. Třetí vrchol už leží o něco dále a hlavně výše. Přesněji po dalších 5 kilometrech dobíhám stále po červeném turistickém značení na vrchol kopce Kuní hora do nadmořské výšky 925 metrů. Samotný vrchol není nijak zajímavý, protože je zde pouze skalní útvar, ze kterého není nic vidět. Stačí se ale dostat o 400 metrů severněji, kde se hned vedle turistické cesty nachází díra mezi stromy kvůli vysoké skále. Z okraje skály je přes západní úbočí Kravý hory dole v podhůří vidět obec Horní Stropnice a ještě více v dálce město Nové Hrady. Přes obě místa ještě dnes musím proběhnout. Teď už mě čeká úplně poslední stoupání na nejvýraznější kopec Novohradských hor při pohledu směrem z Česka. Kousek od vrcholu Kravý hory, který leží v nadmořské výšce 962 metrů, stála od roku 1988 vojenská hláska. Účelu pozorovatelný Československé lidové armády v rámci systému protivzdušné obrany se ale nedočkala. V roce 2001 byla přestavěna na 37 metrů vysokou telekomunikační věž a zároveň byla zpřístupněna veřejnosti jako rozhledna. Po vystoupání 130 schodů do výšky 24 metrů je z vyhlídkové plošny rozhled všemi směry. Nejlepší je severovýchodním na kopce Vysoká a Mandelstein, protože na ostatních stranách jsou příliš vzrostlé stromy. Pohled na vzdálené vrcholky rakouských Alpů se tak pomalu stává pouze historií. Při zbíhání po zelené turistické značce jižním úbočím Kraví hory míním skalní útvar Napoleonova hlava, připomínající z východní strany slavného vojevůdce. O něco níže v obci Hojná voda se na chvíli zastavuji u zvonu setkávání zavěšeného do sluneční brány. Při letním slunovratu přímo za skleněným vrškem vychází slunce. Následoval přeběh po jihovýchodním úbočí Kraví hory do obce Dobrá voda, kde stojí nádherný kostel Panny Marie Těšitelky přezdívaný jihočeské Lurdy. Kostel byl postaven mezi roky 1706 až 1715 na místě léčivého pramene, který zde vyvěrá dodnes. Od kostela je nádherný výhled na jižní Čechy a i naopak je kostel vidět z velké dálky. Můj výlet se pomalu blíží ke konci a přede mnou leží posledních 15 kilometrů, kdy budu většinou jen klesat dolů k městu Nové Hrady. Aktuálně zbíhám stále jižním úbočím Kraví hory po luční cestě značené červenou turistickou značkou. Jako poslední obec navštěvuji Horní Stropnice, kde pouze probíhám náměstím kolem kašny i Mariánského sloupu a opouští mi za kostelem svatého Mikuláše. S posledním výhledem na Kraví horu nad vodní nádrží Humenice opouštím definitivně Novohradské hory a zbíhám kolem řeky Stropnice do národní přírodní památky Terčino údolí. Úplně naposledy se zastavuji pod umělým 20 metrů vysokým stropnickým vodopádem, který byl vybudován na řece Stropnice v roce 1817. Poté už následuje závěrečných 8 kilometrů k vlakové zastávce Nové Hrady. Po dnešních 53 kilometrech ukončuji třídenní běhání v Novohradských horách. Byla to paráda, počasí nakonec vyšlo dobře. Ani zima, ani teplo, ani déšť. Akorát dobíhám k vlakové zastávce Nové Hrady, odkud za chvíli vyrazím k domovu. Tímto se tedy loučím. Ahoj!